Dobrý den. Také dnes se můžete těšit na 3 novinky z kosmonautiky. Nejprve se podíváme na hurikán Helena pohledem astronautů na stanici ISS. Ve druhém tématu si ukážeme, z čeho se skládá evropská sonda Hera. Na závěr nás bude čekat předposlední start japonské rakety H2A. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 125 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud se vám naše tvorba líbí a chtěli byste ji pravidelně podporovat, můžete využít uvedený odkaz. Pokud preferujete spíše jednorázovou podporu, pak je k dispozici funkce Superdíky. Pod videem najdete tlačítko, s jehož pomocí si můžete sami zvolit hodnotu jednorázové podpory a přidat libovolnou zprávu. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě. Ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Tyto záběry byly natočeny 26. září, když Mezinárodní kosmická stanice ISS prolétávala nad oblastí Karibiku. Posádce se tak naskytl pohled na hurikán Helena, který se pohyboval v okolí Floridy. Jedná se o osmou pojmenovanou tropickou bouři letošní hurikánové sezóny. Je to také pátý hurikán a druhý významný hurikán v tomto období. Hurikán Helena dosáhl 26. září 4. stupně z 5 možných. Když dorazil na Floridu, dosahoval vítr rychlosti až 220 km za hodinu. Z obav před následky hurikánu byl odložen také start Falconu 9 s kosmickou lodí Crew Dragon na misi Crew 9. Start měl proběhnout 26. září, ale byl z obav o počasí odložen o 2 dny. Falcon 9 po provedení statického zážehu zamířil zpátky do hangáru. Předpověď počasí na sobotu ale není ideální. Dobré podmínky mají pravděpodobnost 55%. V dalších dnech se budou podmínky pomalu zlepšovat. Odklad startu mise Crew 9 tedy není vyloučen. Podobné záběry nám připomínají, jak významnou roli hrají nejrůznější družice při sledování extrémních projevů počasí. Nejde jen o ISS, ale o desítky různých meteorologických družic. Ty na nízké oběžné dráze přelétávají nad hurikány a poskytují detailní měření. Družice na geostacionární dráze zase nabízejí celkový pohled na celou situaci. Společně jsou tato data bez přehánění nenahraditelná. Experti mohou na jejich základě mnohem lépe předvídat, jaký bude další vývoj neskrotného živlu. Zesílí anebo zeslábne? A kterým směrem se vydá? Které oblasti by se měly evakuovat? Data z družic tak už zachránila mnoho tisíc životů. Postavit meziplanetární sondu není jen tak. Do relativně malého těla musíte vměstnat spousty nejrůznějších systémů, které musí pracovat s maximální spolehlivostí. Evropská kosmická agentura proto připravila tohle video, na kterém je dobře vidět, z čeho se skládá sonda Hera. Ta má startovat už 7. října na raketě Falcon 9. U každého systému
jsou také vlaječky. Ty nám říkají, které státy se na výrobě podílely. Jak můžete sami vidět, zastoupena je prakticky celá Evropa, včetně České republiky. Hera vyrazí k dvojplanetce Didymos. Její měsíček Dimorphos byl v září 2022 záměrně zasažen americkou sondou DART. Cílem bylo změnit jeho oběžnou dráhu a poprvé v praxi otestovat možnost odklonu potenciálně nebezpečné planetky, což se podařilo. Hera má prozkoumat následky této kolize a zasadit všechna měření do širšího kontextu. S tím jí pomohou nejen palubní vědecké přístroje, ale také dva CubeSaty, Milány a Juventas. Ty se postarají o průzkum všech možných aspektů tohoto zajímavého světa. Pokud se vše podaří, měla by sonda Hera dorazit k dvojplanetce Didymos v prosinci 2026. 26. září v 7:24 našeho času proběhl start rakety H2A z kosmodromu Tanegashima. Jednalo se o předposlední start této rakety. Japonské kosmické rakety H2A mají odejít do výslužby ještě letos. Na čtvrté čtvrtletí je naplánován start s družicí GOSAT G2TV. V rámci aktuálního startu byla vynesena zpravodajská družice IGS Radar 8. Jak už prozrazuje její název, jde o družici radarovou. Konkrétně se jedná o čtvrtého zástupce této řady. Bližší informace nejsou k dispozici. Rozlišení by ale mělo být lepší než 0,5 metru. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 383. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Další díl Vesmírných zpráv vyjde v pondělí 30. září.